Všechny jednou zdravím, moje jméno je Eva Franková. Přijela jsem z Brna, pracuji na katedře environmentálních studií, to je na Fakultě sociálních studií Masarykovy univerzity. Krom toho jsem zapojená v různých neziskovkách, třeba Na Zemi, to je taková brněnská organizace, která dělá nějaký kritickou pedagogiku, řekněme, nebo nějaký podpůrný materiály pro učitele, věnuje se i třeba tématu nerůstu nebo nějakých ekonomických alternativ důstojné práce, má facilitační skupinu, ty i nějak jako provází nějakými skupinovými procesy a tak. A dost tam budu odkazovat i třeba na práci organizace Reset, platforma pro sociálně ekologickou transformaci, s nimi jsem taky nějak v kontaktu. A tak nějak různě jsem tak zaháčkovaná v nějakých iniciativách i těch praktických. Ale ta primární instituce, která je jak kdyby akademická, nestihla jsem už tam dát ještě obrázek mojí kolegyně, ale určitě tady je tak nějak duchem s náma, to je ta už zmiňovaná Naděja Hanisová, se kterou jsme nějak dělali většinu výzkumů právě nějakých ekonomických alternativ. Je taková moje učitelka, i jako formálně, protože mi vedla diplomku a dizertaci, ale i tak nějak jako lidsky. Jsme hodně těch věcí dělali spolu, tak tu tady jenom tak zpřítomňuji, i když tady není fyzicky. To téma jsem nechala tak jako hodně široce, ekonomické alternativy. Tak dá se o tom mluvit celý semestr nebo dva, tak je to taková prostě ochutnávka. Asi toho tam zazní docela dost, já vždycky je hrozně těžký odhadnout, co nějak už víte nebo nevíte, nebo jestli to nějak někam už jako se vám bude zařazovat do něčeho. No prostě co přesně už jako nějak se třeba tím slyšeli, nebo jste v tom aktivní, takže to fakt berte jako nějakou ochutnávku, nemusíte se tím stresovat, když všechno nějak prostě nestihnete si jako nějak, nevím, zapamatovat. Jsme domluveni se Zdeňkem, že pak tu prezentaci někam dá, takže ani si to nemusíte všechno nějak psát. Já jsem se tam dokonce snažil dát nějaký zdroje, který třeba kdybyste ty témata nějak chtěli jako dostat do výuky nebo nějak se jim dál věnovat. Tak co si třeba myslím, že by mohlo být použitelný, tak to tam pak všechno najdete, že nemusíte si to psát. Tak já mám nějaký plán, že zhruba půl hodiny bychom udělali takovou, no uvidíme, jo, určitě to stihneme nějak, takovou aktivitku, že bychom se podívali na nějaké ty praktické alternativy, které tady mám nějaký takový krátký, jak kdyby případový studie, nebo takový jako příklady prostě něčeho, co lidi dělají, co jako v praxi existuje, aby jsme se jak na to téma naladili. Pak ještě nějaký další, to teda bude třeba ta první půl hodina nebo 20 minut, pak asi půl hodiny budu mít nějakou prezentaci, kde vám ukážu nějaký teda jak kdyby koncepty, které nebo nějaký pojmy, které kolem těch alternativních ekonomik za mě jako existují, nebo má smysl se na nějak dívat. I spíš na té mikroúrovni, jako těch konkrétních příkladů nebo nějakých konceptů typu třeba družstevnictví, nebo jako sociální podnikání, i teda na ty jak kdyby makroúrovni nějakých třeba toho konceptu nerůstu nebo ekonomie koblihy, nějakých takových jako celkovějších systémů, který mi přijdou zajímavý, který nějak se snaží prostě konceptualizovat ten vztah člověka a přírody skrze ekonomický proces. Tak, má to teda fakt být nějaký takový jako nahlédnutí do toho světa, nebudu se snažit všechno vysvětlovat, určitě se doptávejte, kdybych říkala tady milion nějakých slov, které nejsou úplně jasný, tak mě určitě zastavte. A tu poslední část bych chtěla věnovat diskuzi, jako co z toho pro vás nějak použitelný, můžeme se vrátit zase k té trojčlennosti, jestli to s tím budete chtít nějak explicitně zkusit propojit. To můžeme tak ještě jako doladit potom té poslední části. Se tam byl změněný nepodmíněný příjem, ale nevím, jestli to bylo u vás nebo ještě v těch dalších blocích. Jo. Nepodmíněný příjem a etická banka, to tam z toho ekonomicky bylo. Etická banka. Ještě něco mám, co? Pohodě, já jdu vlastně něco prostě budu. Jako budu něco prezentovat a určitě můžete se doptávat, nebo fakt ten prostor je váš, jako v zásadě já nemám potřebu jako něco konkrétního předvést, tak hodně je to na té poptávce, když prostě něco vás bude zajímat, můžeme se u toho zastavit a bavit se o tom dílu. Tak, neříkám teda vůbec tu kritiku toho současného systému, jako asi jenom v jedné větě současným systémem myslím nějaký globální
růstově závislý kapitalismus orientovaný primárně na zisk. To, co beru jako alternativu vůči tomu, tak je nějaký jako víc demokratický uspořádání, který respektuje nějaký přírodní limity nebo nějaký prostě pečující, je založený na nějakým pečujícím vztahu k přírodě nebo k tomu prostě živému světu, který spolu obýváme. A je tam nějaký důležitý aspekt teda nějakého naplňování potřeb, nebo jako celý ten princip organizační té ekonomiky z hlediska většiny těch alternativ by měl být primárně jako naplňování potřeb v rámci nějakého respektu teda těm ekosystémům, na který z pohledu třeba ekologické ekonomie, což je ten můj jakoby domácí obor, nějakým způsobem závisíme, nebo vždycky nějakým způsobem je využíváme. A to teda můžeme dělat jako nějak líp nebo hůř, nebo odpovědněji, nebo méně odpovědně. Tak, aby to nebylo jako nějaký teoretický strašně, tak teď navrhuju, tady je spousta těch alternativ, tím, že vás zmíním, tak teoreticky si každý můžete vzít 2, ale pak budeme s tím dělat takovou aktivitu, kde si budete muset vybrat jednu. Nevím, jestli některý znáte, v principu navrhuji, abyste si vybrali nějakou, kterou neznáte, abyste si něco dověděli, ale je to úplně na vás. Tak jestli chcete něco podívat, jsou tam nadpisy, můžete si do toho i psát. Tak, nějak jsme to kousli a teď teda ten můj záměr je, že prostě tak nějak projedeme různé oblasti těch ekonomických alternativ a koukneme se, co funguje. Je to hodně zaměřené na Českou republiku, aby to nebylo tak někde, že jo, v Anglii mají něco, někde ve Španělsku mají něco, ale jakože i tady u nás. To je vlastně jeden z těch cílů naší práce, co jsme dělali s Nadějou, že jsme chtěli ukázat, že i u nás spousta těch jako fakt hodně jiných ekonomických iniciativ nebo nějakých prostě demokratických, lokalizovaných a přitom jako fungujících je. Tak, jeden z těch konceptů, který za mě pronikly i na tu národní úroveň nebo do nějaké jako institucionální roviny, je sociální podnikání. Nevím, jestli jste se setkali s tím pojmem. Vychází to z nějaký, jako už nevím, 150 letý tradice, nějaký sociálně ekonomických prostě iniciativ, ale nevím, v posledních desetiletích to funguje. Ve spoustě zemí je to i nějak legislativně ukotvený, třeba v Itálii, v severní Itálii je hodně takový celý ekosystém nějakých sociálních družstev, který fungují i v sociální oblasti, ale i třeba v environmentální. Je to teda nějaký koncept, nějakýho vychází z nějaký představy jako trojího zisku nebo nějakých prostě balancování nějakých oblastí, řekněme jako společenských, environmentálních a teda ekonomických ve smyslu nějakého vydělávání peněz, nebo to, co je tady jako zisk, a nějakého teda vyvažování tady těch oblastí. Takže vždycky je tam nějaký společensky prospěšný cíl toho podnikání, ne teda jenom zisk, ale zároveň ten zisk, aspoň teda v kontextu sociálního podnikání, není jako nějaký sprostý slovo nebo není nějak zakázaný, prostě je to součást toho podnikání, ale není to ten primární cíl. Primárně je naplňovat nějaké lidské potřeby nebo nějaký veřejně prospěšný cíl a zároveň teda řešit nějaké environmentální, nevím, jako environmentální aspekty té výroby a spotřeby a i teda nějaký sociální, řekněme, cíle. Není to teda vázaný na jednu konkrétní právní formu. V České republice existuje právní forma sociálního družstva, což bylo myšlený jako právní forma právě specificky pro ty sociální podniky, ale není to zase tak moc používaný, těch sociálních družstev je asi 30 nebo 40 v celé republice, takže někdo to jakoby využil, tu právní formu, ale spousta těch sociálních podniků jsou klasický SROčka, který mají v zakládacích dokumentech prostě zakotvený nějaký ty veřejně prospěšný cíle. Takže to teoreticky může být jakákoliv právní forma. A zároveň se u nás teď už jako je několikátá vlna, že se připravuje nějaký zákon o sociálním podnikání, který z pohledu třeba té platformy sociálních podniků, kterou já nějak jsem s ní v kontaktu, tak je dost problematický, protože to sociální podniky hodně zužuje jenom na nějaký jeden specifický typ, což jsou integrační sociální podniky, které zaměstnávají znevýhodněné skupiny lidí. Ale to sociální podnikání, tak jak se vnímá prostě v tom evropském kontextu, tak právě širší, že zahrnuje i ty environmentální cíle, i nějaký třeba kulturní oblast a tak. Ale je to teda nějaký pojem, který i třeba u nás to spadá hodně pod Ministerstvo práce a sociálních věcí a jsou dotace vyloženě pro sociální podniky na nějakých jako... Je to vlastně, že jenom z těch dotací, ale nebo ne jenom z dotací, ale bez těch dotací by to nemohlo... Mají sníženou daň. No to bych určitě neřekla. Prostě mají nějaký... Takže mají úlevu
Prostě Jasně. to dobu prostě. No, ne všechny, to právě záleží, jak si definujete ty sociální podniky. Ty, které jsou integrační, tak hodně často čerpají ty příspěvky třeba Jasně. na chráněné pracovní místa nebo na nějakou, jako na zaměstnávání z nevýhodněných skupin, takže třeba od úřadu práce má nějaké příspěvky. Ale ne všechny ty sociální podniky právě jsou integrační, některý prostě mají jako, jsou víc jako environmentálně laděný, takže to nejde tak plošně říct, že všechny žijou z dotací. Jako část jich využívá různý ty jako. Část jich má teda vyloženě ty granty na podporu sociálních podniků, které tečou přes to MPSV, které jsou principiálně jako evropský. Část jich čerpá něco z toho sociálního systému, ty příspěvky na zaměstnanost, ale ne všechny. No. Ale jako hodně z nich má nějaký, jako, jak se tomu říká, více zdrojový financování. Některý mají třeba prostě, nevím, oni dělali nějaký crowdfundingový kampaně, takže jako mají různý zdroje příjmů. Ale jedna z těch charakteristik je, že by měli mít zhruba aspoň třeba třetinu z té vlastní ekonomické činnosti opravdu z toho, že třeba provozují kavárnu, tak mají prostě příjem z té kavárny nebo tak. Ale jako u některých je to třeba 2/3 nebo i jako 100%, není to tak, je to jako hodně široká škála. A teď kdyby pro vás bylo užitečný mít nějaký třeba jako medailonky těch sociálních podniků, tak existuje web České sociální podnikání, který teď provozuje to MPSV, který dal dohromady nějaký adresář těch sociálních podniků, takže tam je asi 200 jich teďko, nebo něco takového. A jsou tam takový fakt, když si to rozklikáte, tak jednak si můžete podívat, co je u vás, nebo prostě kde jste doma, nebo ty žáci si můžou tam podívat, co u nich existuje za nějaký třeba jako zajímavý ty. Můžete, většina z nich je fakt hodně otevřených, že i se tam dají na exkurzi nebo se s nimi domluvit na něčem. Můžete využívat jejich služby, můžete je podpořit tím, že pod nich objednáte catering. Hodně často jsou to nějaký třeba buď chráněný kavárny, nebo dělají nějakou, jako něco s jídlem, ale zase ne jako zdaleka všechny. A nebo i pro ty výukové účely se můžete podívat na ty profily a něco si z toho vytáhnout. Tak, pak jaký je příbuzný koncept, který s tím souvisí, který má nějaký jako headline nebo jako takový label jako sociální a solidární ekonomika, to je ještě zase trochu širší pojem, to není nějaký jako nějaká legislativní kategorie, spíš takový širší hnutí, který často zahrnuje i třeba neformální iniciativy, jako je to takový víc jako řekněme od spodu nebo jaký grassrootový koncept, který za mě jde trochu dál, třeba v tom ještě jako upozadňuje ten zisk a ještě víc jako vychází vstříc nějaký společenský poptávce nebo nějakým společenským potřebám. Nějakou teďko v České republice se snaží právě ten Reset, co jsem zmiňovala, ta organizace, tak oni mají jednu jako část, takovou pracovní skupinu, která se snaží teď vytvořit nějakou síť těch solidárních ekonomik, aby se navzájem ty iniciativy nějak jako kdyby podporovaly. A třeba v Brně jsou v tom, nevím, 3 ocásci, taková integrační kavárna, paběrkování po Brněnsku, což je nějaká taková iniciativa jako proti plýtvání jídlem, co chodí sbírat, jako docela zase široká škála nějakých iniciativ, který mají chuť nějak spolupracovat nebo navzájem se podporovat. A zase je to i nějaký jako evropský a celosvětový hnutí, ty sociálně solidární ekonomiky a různých jako iniciativ kolem toho. A pak nějaký kdyby další příbuzný pojem, který používáme právě my s tou kolegyní Naďou Hanisovou, tak jsou jako kdyby ekosociální podniky, což je snaha nějakým způsobem tam dostat ten enviro aspekt, který i u toho sociálního podnikání nějakým způsobem je přítomný, ono to má nějaký takový jako kdyby pilíře, kde ten environmentální aspekt je. Ale z našeho pohledu to přece jenom jako není úplně rovnocenný tomu sociálnímu. Tak my se snažíme to jako víc explicitně tam dostat i tu environmentální rovinu. A dělali jsme výzkum právě těch jako existujících ekonomických alternativ a z nich jsou odvozeny nějaký takovýhle principy, zhruba jich 5, co vlastně ty alternativní podniky nebo z našeho pohledu jako sociální podniky mají společný. A tam zase ten jako jeden z těch základních principů je, že primárně nejde o zisk a ten zisk je jako samostatný velký téma toho, jak moc přece jenom furt hraje roli v tom podnikání a nebo naopak je úplně upozaděný. Tak se rozlišují, jestli jsou jako not only for profit, ty firmy, jakože nejsou jenom pro zisk a mají ten veřejně prospěšný cíl, nebo jsou fakt not for profit, což znamená, že pořád můžou generovat účetně nějaký zisk, ale vlastně mají závazek, že ho úplně reinvestují do té vlastní činnosti nebo do nějakého veřejně prospěšného cíle. Což třeba ty sociální podniky, tak jak jsou vymezeny v České republice, tak mají jakoby povinnost nebo ten závazek, jeden z těch principů je, že reinvestují minimálně polovinu toho zisku. Takže je tam předpoklad, že část toho zisku se bude jako rozdělovat nějakým vlastníkům nebo majitelům nebo akcionářům.
ale minimálně polovinu by měli vlastně vracet jakoby do toho. Buď přímo do toho podniku a nějakého rozvoje těch činností, nebo do širší nějaké komunity, nebo podle toho, jak mají ten cíl zvolený. A to souvisí teda s tím druhým bodem, oni se ty body samozřejmě nějakým způsobem prolínají, ale tam je teda nějaká snaha nebo nějaká jako kdyby zakotvednost, to souvisí s tím bodem 4, to, co někdy se označuje jako reprodukce, že vlastně ta ekonomická činnost často jako už se bývá vnímána jako jenom produkce něčeho, jako že něco teda vyrábíte a prodáváte. Ale jako z pohledu té třeba ekologické ekonomie je strašně důležitá i ta sféra reprodukce, té obnovy. To, že jako myslíte na to, že ty zdroje někde berete, zase někam třeba vypouštíte nějaké odpady nebo prostě v širokém smyslu máte nějaké dopady i třeba do té místní komunity. A že to není samozřejmost, že něco jako využíváte, nějaký i vztahy, i třeba ty zdroje. A že je potřeba o ně pečovat. Takže jakoby to, že využíváte ten zisk, ať už peněžní, nebo prostě nějaký jako výdobytek té ekonomické činnosti, že využíváte nejenom teda pro nějaké soukromé účely, ale a u těch jako radikálnějších ekonomických alternativ bych řekla jako převážně pro nějaký, ty řekněme, veřejně prospěšný cíle. Pak je tam ten zásadní princip demokracie, takže nějaký prostě participace nebo prostě podílu na tom rozhodování. Jednak ten na úrovni toho podniku nebo firmy, snaha prostě zahrnovat ty zaměstnance třeba, nebo i zákazníky, nebo v nějakém širším smyslu, jakoby ty stakeholdery do rozhodování. Samozřejmě to není na úrovni nějaký úplně rozhodování o všem, jako jaký se koupí žárovky, ale o nějakých strategických cílech, nebo aspoň snaha prostě nějakým způsobem komunikovat, nebo jako spolupracovat s těmi dalšíma subjektami. Ale má to i tu rovinu jako víc makro nějakého budování nebo posilování ekonomické demokracie a naopak jako snahy, tam tohle je na úrovni podniku, je to tohle, ale potom v té makroúrovni i třeba jako diskuze o tom, jestli by neměla být omezená velikost korporací nebo nějakým způsobem jako nastavený pravidla jinak pro ty malý hráče a pro ty velký. Tak, pak je to teda nějaká zakořeněnost nebo orientace na ty místní potřeby i na ten ekosystém třeba, ve kterým ten podnik funguje. Dá se říct nějaký princip lokalizace, jako orientace na ty i místní zdroje, i lidi místní, ať už teda zaměstnance nebo ty další stakeholdery. A pak teda nějaká forma jakoby netržnosti nebo té neziskovosti promítnutá do toho, jak ten podnik funguje, ať už do toho, jak určuje ceny, nebo že třeba využívá něco, čemu my někdy říkáme netržní kapitály, to znamená, že třeba spolupracuje prostě s dalšíma subjektama a v rámci toho třeba má, nevím, od obce za snížený nájem pronajatý nějaký prostory, protože tam dělá nějaké komunitní aktivity, které využívá dobrovolnickou práci nebo nějakým způsobem se propojuje s těma dalšíma. A ta spolupráce není nastavená jenom skrze tu jako nabídku, poptávku nebo nějaký tržní transakce, ale spíš skrz nějakou třeba spolupráci nebo prostě nějakou peněžní směnu, která zahrnuje i jiný kritéria, než to, kolik je tržní cena. Tak a ten výstup z toho našeho mapování nebo z toho výzkumu, který jsme dělali, tak je zase nějaká mapa, kde jsou zase profily těch alternativ, je jich tam přes 50. Takže zase, kdyby se vám někdy hodilo jakoby ukázat vůbec, že tenhle svět existuje a nějaké konkrétní příklady z různých oblastí, je to i z oblasti nejen zemědělství, kultury, jsou to nějaké příklady místních měn, je tam prostě spousta, jako vlastně podobné věci, to, co jsme dělali, tu aktivitu, tak můžete prostě snadno si vytvořit z toho jenom, že skopírujete ty profily těch alternativ. Akorát nemáme jak kdyby kapacitu to updateovat, takže některé ty údaje jsou už třeba 5 let starý, nebo prostě je to záznam z nějaký doby, takže jako neručíme za to, že všechno ještě funguje, ale jako v té době, kdy jsme sbírali ty data, tak všechno jsou to jako kdyby reální příklady z života z České republiky. Tak, další nějaký jako kdyby balík nebo téma v rámci těch ekonomických alternativ je určitě družstevnictví a družstva. To samozřejmě ta česká historie, nebo obecně v té střední a východní Evropě ten kontext je jako ovlivněný tím to dobou komunismu, kdy ty družstva byly nějakým způsobem zprofanovaný, ale zároveň je nějaká jako hodně zajímavá historie družstevnictví z první republiky. Tomu se právě věnovala i ta kolegyně Naděja Hanisová, která zmapovala nebo přeložila nějakou knížku o zemědělském družstevnictví a fakt u nás existovaly tisíce nebo dokonce 10 000 i energetických družstev, i různých potravinových a právě i těch střechových organizací, které nějakým způsobem zastupovaly zájmy těch družstev. V současné době je to tak, že v nějakém smyslu je to právní forma,
Ale to ještě neznamená, že všechny ty družstva, třeba zemědělské družstva, které v současnosti existují, naplňují nějaký jako etický družstevní principy. Je to prostě podle právního řádu, podle té legislativy, je to právní forma, která jako nějaký základní principy tam jsou zakotvený, třeba ten jeden z těch úplně základních jako demokratických principů, který říká jeden člen, jeden hlas. To znamená, že nemáte při tom rozhodování v rámci družstva se síla vašeho hlasu jako neodvíjí podle toho, kolik jste tam vložili peněz, ale prostě podle toho, že jste člen toho družstva, což je rozdíl oproti třeba akciovce. Takže nějaký základní jako principy družstevní i v té legislativní formě tam zakotvený jsou, ale nejsou jako garantovaný všechny. Tohle jsou nějaký družstevní principy právě těch takzvaně autentických družstev, které se hlásí nejenom teda k té právní formě, ale i k nějakému jako tomu historickému odkazu nebo k tomu konceptu jakoby etickému, který za tím družstevnictvím je. To je převzatý z Mezinárodní družstevní asociace, což družstva mají už, nevím, 200 let možná historii, která začíná ve Velké Británii a v různých dalších zemích Evropy. A jak už jsem říkala, i u nás je ta historie delší než z toho období komunismu, takže je to nějaký jako docela silný asi koncept nebo prostě něco, k čemu se dá odkazovat. A vlastně to je asi jeden z těch mých pointů, že těch konceptů je docela hodně, ale v nějakých základních těch jak kdyby kritériích té etičnosti nebo vůči tomu současnému systému jako alternativnosti se překrývají. Takže zase tam ta demokracie, nějaká i odpovědnost, to, co je tam ten 7. bod, co zní asi trochu abstraktně, ale vlastně je to v nějakém smyslu to podobné, co jsme tam měli třeba my s Nadějou, jako nějaká snaha i teda o osvětu, o nějaké vzdělávání, nějakou prostě komunikaci v té společnosti a zároveň nějaká širší odpovědnost, ať už teda společnosti nebo přírodě. Tak, pak jenom, aby to nezapadlo, což z nějakého pohledu je to jako úplná samozřejmost, že část té ekonomické činnosti, nebo to, co já vnímám jako ekonomickou činnost, co nějak přispívá k naplňování potřeb, je i to, co vůbec jako neprochází tím trhem, tak je nějaký třeba samozásobitelství nebo sdílení, který vůbec nezahrnuje peněžní transakce. A je to taky hrozně jako kdyby zajímavá oblast a vlastně taková trochu v rámci té mainstreamové ekonomiky jakoby neviditelná, protože jo, ve chvíli, kdy se zaměříme na HDP, hrubý domácí produkt, to je nějaká peněžní hodnota těch statků a služeb, co se jako změní na trhu, tak z toho úplně vypadne celá sféra vlastně jako kdyby té domácí produkce, samozásobitelství nebo nějakých právě netržních těch. Tak to je jenom odkaz na projekt, který mají kolegové, už teď vlastně několik let se tomu věnují systematicky, něčemu, čemu říkají tichá udržitelnost, oni mají jaký pojem prostě quiet sustainability a snaží se ukázat, že vlastně zahrádkaření, prostě různé formy těch i jako komunitních zahrad v rámci těch jako, nevím, více jako záměrných iniciativ, ale právě i to, co je jako vnímané vlastně jako nějaký tradiční a občas vlastně taky jako zastaralý nějaký přežitek, částečně komunistický, částečně nějaký prostě důchodcovský. Takže je vlastně jako hrozně, nevím, relevantní pro současnou dobu, jenom je otázka, jak se to jakoby rámuje. A mají hrozně zajímavý, kdybyste někdy třeba potřebovali data o tom, kolik lidí si pěstuje vlastní potraviny, že to je fakt velký podíl jako z té celkové spotřeby, určitě v nějakých oblastech prostě třeba ovoce, ty zeleniny, jako co se u nás dá vypěstovat, i třeba plodů, že jo, jakoby lesních plodů. Tak jsou to fakt významný procenta, který takhle se pokrývají z té spotřeby, tak jako zajímavý zdroj informací tady o tom. Tak a pak jsou nějaké základní oblasti, které třeba Richard Dawswaite, jeden z těch jak kdyby teoretiků těch ekonomických alternativ, říká, že pokud třeba komunita, nebo pokud chceme usilovat o nějakou, řekněme, jako etičtější ekonomiku nebo nějakou menší závislost na té konvenční ekonomice, takže jsou nějaké základní oblasti, kde je potřeba se o to snažit, nebo kde jako primárně má smysl o to usilovat. A to jsou podle něj jídlo, energie, peníze, případně bydlení a pak samozřejmě nějaké další potřeby. Ale jídlo, energie a peníze jako nějaký ten prostředek směny, který samozřejmě jsou i koncepty, které se snaží úplně jako ty peníze opustit, ale spíše snaha jako kdyby proměnit ten finanční systém nebo fungování těch peněz, než se jich jako úplně vzdát. Takže jsou tady ty základní oblasti, kde prostě bylo dobrý i z hlediska nějaký třeba odolnosti vůči nějakým šokům nebo výkyvům toho mainstreamového systému
nějakou míru autonomie nebo nějaké nezávislosti jako budovat na té komunitní úrovni. Ne nutně na úrovni jednotlivců, protože tam není nějaká jako představa, že si všichni vypěstujeme vlastní mrkev, všichni si ušijeme své oblečení a tak, ale na úrovni třeba nějakých spolupracujících komunit nebo nějakého regionu nebo tak. I třeba v konceptu té ekonomické lokalizace. Tak jeden z těch jako ikonických modelů, které už tady zazněly, je komunitou podporované zemědělství, nějaká teda snaha jako sdílet rizika té zemědělské produkce, nějaký vlastně ocenění těch farmářů, kteří pěstují jídlo, který všichni jíme, nebo nějakým způsobem vlastně jsme na nich závislí a jako v tom konvenčním systému ty zemědělci moc oceňovaný nejsou, nebo z mýho pohledu teda to, co nesou za rizika a nějaký prostě jakoby nároky, rozhodně neodpovídá tomu, co jako, jak důležitou práci dělají pro celou tu společnost. Tak tohle je snaha nějak prostě nastavit ty vztahy jakoby spravedlivěji a zároveň si nějaký budovat vztah k tomu jídlu, nebo zase kdyby přiblížit těm jako zdrojům v nějakém smyslu, ze kterých žijeme. Tak zase je nějaká asociace to AMPI je asociace místních potravinových iniciativ, tak oni sdružují i ty KPZky, i nějaký další prostě iniciativy v oblasti toho místního jídla, dělají konferenci, teď zrovna byla v Brně nedávno, ještě dělají takovou větší národní konferenci, která se jmenuje Živé zemědělství, která byla teď začátkem března, tak určitě jako v té oblasti jídla, kdybyste se zajímali. A zase teda existuje nějaká mapa, kde si můžete najít nějakého svého nejbližšího farmáře anebo přímo KPZ-ku. U vás v okolí můžete se do něčeho zapojit. Tak ještě v oblasti teda jídla nebo potažmo spíš zemědělství mi přijde hodně jako zajímavá iniciativa ta nadace pro půdu. Jsme se bavili zítra, tady bude Radomil Hradil, teda, který je jeden z těch lidí, co to zakládali, nebo je tam nějak aktivní. Oni dělají spoustu věcí, založili nějakou farmářskou školu, kde se snaží podpořit mladí lidi nebo jakýkoliv lidi, kteří mají chuť začít jako s ekologickým a nějakým odpovědným zemědělstvím k tomu, aby reálně si jako dokázali překonat nějaký různý ty vstupní bariéry, kde chodí ty lidi hodně na praxi k nějakým ekologickým zemědělcům. A snaží se je v tom podpořit, ale jako to hlavní gro té činnosti je snaha zpřístupnit půdu ekologickým zemědělcům nebo lidem, kteří chtějí nějak ekologicky hospodařit v krajině udržitelně, nebo i teda biodynamicky. Takže jako vykupují půdu nebo schání peníze na výkup půdy a propojují tu nabídku s tou poptávkou, že prostě zemědělci, kteří chtějí začít hospodařit, ale nemají přístup k půdě, tak ta nadace jim pomáhá tu půdu získat. Tak to zase se dá podpořit různými způsobama. Podle mě v České republice zase je nějaká celá jako oblast debaty, která skoro není přítomná, která hrozně chybí. Jako nějaká zodpovědnost vůči té půdě, i třeba v rámci restitucí, že spousta lidí prostě dostala zpátky pozemky rodiny, kde už hospodařit sami nechtějí. A to je jako kdyby fair, ale spousta lidí prostě tu odpovědnost jako nechává. To prostě dlouhodobě pronajme nějakým družstvu, jako nevyžaduje žádný podmínky, nějaký třeba udržitelnějšího hospodaření na té půdě nebo tak. Tak jedna z těch činností je i, že třeba mají nachystaný nějaký vzory nájemních smluv, pokud chcete prostě nějak nastavit, aby ten, komu tu půdu pronajímáte, aby dodržoval nějaké aspoň základní zásady, ne třeba úplně ekologického zemědělství, ale nějaký základní aspoň jako péče o tu půdu nebo jako udržování kvality půdy, tak jak můžete nastavit ty smlouvy, aby to tam prostě bylo nějak kdyby zakotvený závazně. Tak, pak je ta oblast energetiky, to už jsme taky nakousli. To je teď fakt hrozně taková nadějná v něčem jakoby oblast. I už jako dřív samozřejmě existovaly nějaké iniciativy, jsou nějaké třeba příklady energeticky soběstačných obcí u nás, třeba Kněžice, Hostětín, jestli jste někdy slyšeli v Bílých Karpatech. Tak jsou takové příklady, kde byly nějaký buď aktivní starostové nebo nějaká aktivní prostě neziskovka, která tam dokázala vystavit nějakou infrastrukturu, která z obnovitelných zdrojů vytápí a třeba v tom Hostětíně částečně i zásobuje jako elektrickou energií třeba většinu té obce nebo nějakou významnější část té obce. Ale teď se to teda otvírá jako fakt širokýmu poli různých hráčů v rámci nějaké legislativy, která zase částečně ten impuls jde jako z Evropské unie, částečně od spoda z těch jako iniciativ. Ale spočívá to v tom, že právě nutí ty distributory a ty vlastníky těch distribučních sítí, který samozřejmě nemají úplně ekonomickou motivaci jako otvírat tu síť těm malým uživatelům, tak je nutí to dělat a vlastně jako kdyby
nastavuje pravidla pro to, aby ty malí hráči mohli se do té sítě jak kdyby zapojit a ta energetika se fakt jakoby diverzifikovala nebo nějakým způsobem demokratizovala. Takže teď, pokud vím, už fakt je schválený to, čemu se říká ten Lex OZE 2, což je nějaký zákon v první řadě teda na podporu obnovitelných zdrojů energie, ale zároveň i té komunitní formy té výroby a sdílení energie, který zavádí nějaký pojem energetických společenství, který teda můžou lidi zakládat a nějakým způsobem sdílet tu energii. Ještě to bude mít nějaký prostě dozvuky, nějaký jako prováděcí vyhlášky, ještě ten jako legislativní proces nějak pojede, ale už snad to hlavní je kdyby schválený, takže to už je jenom otázka času, kdy to jak kdyby najde do té praxe. A třeba hnutí Duha Brněnský už jako založilo energetické družstvo, který teďko bude investovat někde na jejich odbor na Hostěrátkách, se bude prostě instalovat nějaká fotovoltaika teďka, která až najde ten systém toho sdílení, tak fakt bude možný mezi těma členama si tu energii jak kdyby posílat tou sítí. Což teď teda úplně fyzicky zatím nejde, ale je to v té legislativě ta možnost nachystaná. A existuje nějaká teda unie komunitní energetiky, kde jsou nějaký zástupci obcí nebo jako samosprávy, to hnutí Duha, který se tomu tématu hodně věnuje a tak, který prostě zazdávají nějakou podporu, sbírají nějaký příklad dobrý praxe, nějaký legislativní rady dávají a tak, takže se snaží podpořit ten sektor, aby se nějak rozvíjel. Tak a pak je to téma financí, měli jsme jídlo, energie, tak teď máme peníze, tak tam zase nějaká docela široká škála toho, co se jako kdyby dá dělat. V nějakém smyslu je to celý zase obrovský téma vůbec jak kdyby jedna kritiky toho současného finančního systému a pak teda hledání nějakých alternativ, ale jako v principu jeden z těch směrů, který zase už existuje jako desítky, charity bank, možná stovky let, jsou nějaké teda etické banky, to znamená nějaké banky, které do nějaké míry samozřejmě fungují v rámci toho současného finančního systému, ale mají jinak nastavený ty pravidla fungování. A zase teda to základní, že hlavním cílem není zisk nebo prostě nějaká jako maximalizace zisku, ať už teda akcionářů nebo prostě nějakých soukromých vlastníků, ale jako poskytování těch peněz jako nějaký služby nebo nějakého prostě prostředku, ze kterého může mít užitek, nebo který by měl sloužit prostě veřejnému blahu. Tak jsou různý, tady je mapa, kde jsou různě po světě etické banky, zase není to nějaký jako úplně legislativně ukotvený pojem, je nějaká prostě asociace těch etických bank, která má nějaký základní kritéria a pak každá ta banka to má nějak jako vydefinovaný sama pro sebe, ale ty základní jsou teda to, co jsem říkala, jako neorientace na zisk, naopak podpora nějakých prostě sektorů té ekonomiky, typicky to ekologické zemědělství, prostě sociálních podniků, do tady těch jako hezkých alternativ, o kterých jsme mluvili před chvílí, a zároveň nějaká demokratická správa. Je tam zásadní aspekt transparentnosti, to, že vlastně teď, když dáte peníze do banky, tak i když se doptáváte, tak oni nejsou fakt schopní vám říct, co se s těma penězma děje. I když je dáte do nějakého investičního fondu, já jsem fakt mučila svou nějakou investiční poradkyni prostě v České spořitelně. A ona fakt mě chtěla pomoct, ale ona to opravdu neví. Ona má prostě tam nějaký jako portfolio a tam mě furt říká, jak je to jako diverzifikovaný, ale v závěru vy vůbec nedokážete říct, co za ty vaše peníze se děje. Ani dost přibližně se tomu jako nepřiblížíte, protože ten systém, no prostě furt, že jo, nějak to přeprodávají různě a tak fluidní, že to nevíte. Když to ty etické banky mají základní z těch základních charakteristik je to transparentnost, že oni zveřejňují třeba seznamy vyloženě projektů, které podpořili, nebo minimálně nějaké jako sektory a tam prostě nějaký jako případový studie, kdyby nebo ukázky toho. Některý z nich fakt sledují nějakou širokou škálu dopadů těch investic, jako nejenom teda samozřejmě nějakou finanční návratnost, ale hlavně nějaké jako sociální environmentální dopady, nebo mají nastavený nějaké sociální environmentální kritéria těch projektů, které podporují v rámci třeba úvěru a tak. Myslím, že německá GLS banka vychází z antropozofických nějakých základů. Nevím, jak moc to tam teď má jako aktuálně promítnutý, ale mám pocit, že minimálně ten vznik, my jsme dělali rozhovor s jedním člověkem, už jsme dělali před nějakýma rokama, konferenci v etických financích a měli jsme teď člověka z GLS banky a myslím, že to má nějaký prostě steineriánský základy. Já mám taky, myslím, že mám taky nějakou půjčku, snad v naší škole, no. Nebo jsem vlastně na tom jako jednali. Ten švédský jak je zajímavý, protože to je oficiálně úplně bezúročná banka, což je jako dost radikální. V rámci těch etických bank jako ne všechny jsou bezúroční zdaleka. Samozřejmě se snaží ten úrok nějak jako regulovat nebo nějak prostě nastavovat tu výši těch úroků jako přátelsky nebo prostě mají různé mechanismy, jak jako kdyby pomáhat těm podnikům.
ale málo která z nich je jakoby bezúročná. A teď je teda v České republice iniciativa, my jsme se snažili založit nějakou etickou finanční instituci už nějak před několika lety, snažili jsme se dostat sem pobočku nějaký ty Evropské banky etický jakoby do České republiky, protože to je kdyby administrativně hodně jednodušší, tam je jako velký práh, nějaká legislativa prostě bankovní. Když chcete získat bankovní licenci jakoby novou, tak musíte složit strašně obrovský kapitál jako vstupní a musíte projít strašně moc jakoby, tak i jako finančně náročnýma, i jako organizačně náročnýma procedurama, abyste vůbec mohli žádat o tu licenci. A stejně je těžký dostat, jsou prostě různý story z různých zemí, jak se o tu různé iniciativy pokoušeli a i když jako formálně naplnili ty požadavky, tak stejně tu licenci nedostali, protože v závěru ta Národní banka prostě ji může udělat a nemusí. A není nějaký jako nárok na to, prostě je to jejich rozhodnutí. Takže teď v Chorvatsku takhle právě taková iniciativa, která má 10 let historie, takových to je tak na hollywoodský film, jako různých pokusů, několika vln, jako založit etickou banku v Chorvatsku, který všechny jako dopadly nakonec neúspěšně. Takže oni teď mají ideu, že tu licenci získají v Litvě, protože tam z nějakých různých důvodů je ten proces jak kdyby transparentnější a jako nadějnější. A chtějí takhle spojit vlastně ty iniciativy z různých zemí a jakoby je zastřešit tady pod tou jako celoevropskou iniciativou. Takže teď je zase nějaká vlna nějakých jako organizace lidí tady v České republice, kteří nějak to chtějí posunout, takže se to podaří. Tak a další alternativa v oblasti těch peněz jsou místní měny teda. Tam je několik jako kdyby variant, některý vyloženě si tisknou jako bankovky, který pak kolujou v nějakém většinou jako místně nebo prostě nějak regionálně omezeným jako geografickým okruhu. V České republice byla dost profláklá ta místní měna v Křižánkách, to je na Vysočině, ale pokud vím, tak už teďko rok nebo nějakou dobu už nefunguje. Tam zase to bylo hodně odvislý od osoby nějakého aktivního starosty, který prostě nějak jel do Rakouska v rámci nějaké mezinárodní výměny. Tam viděl v nějaké obci, že to funguje a řekl si, to já chci a nějak fakt to vydupal ze země. A několik let to tam fungovalo, ale myslím, že teď jsme to nějak dohledávali, že už to nefunguje. Ale bylo to jednu dobu i jako ve zprávách takový jako hezký příklad, že to jde prostě, když někdo si řekne, že to chce. A je cíl je teda podpořit nějak místní ekonomiku a prostě zabránit tomu, aby ty peníze odtíkaly pryč z nějakých regionů, kde by ty peníze mohly jako pracovat. Spíš pro dobro té komunity. A pak jsou něco, čemu se říká leci, to jsou výměnné systémy, kdy taky tvoříte nějakou alternativu té oficiální měně, ale netisknete ty peníze, jenom máte vlastně virtuálně kdyby převodní jednotku pro nějaké transakce. Takže většinou dřív se to psalo na papírky, teď už je na to software, který je volně dostupný, který se jmenuje Cyclos. A asi nějaký i další, ale ten Cyclos je dost rozšířený mezi hodně těma alternativama, kde vám to prostě sleduje ty transakce a ty lidi skrz to prostě vyměňují zboží a služby v rámci nějaké jako uzavřené sítě těch lidí, kteří se do toho chtějí zapojit. Zase to má nějakou síť, nebo dají se dohledat ty iniciativy v České republice, ne moc, tak třeba 5 až 8, podle toho, jak zrovna, který se daří, nebo tak. A pak asi je mi blbý nezmínit projekt, který je od mého kolegy z katedry, který se teď několik let věnoval jako podpoře participativního bydlení, takže se snažil jednat i třeba s nějakýma progresivnějšíma municipalitama, aby nějak podpořili prostě vznik té možnosti jako spolubydlení nebo sdíleného bydlení. Tak dělali jako výzkum u lidí, co pro ně jsou nějaké jako přijatelné formy toho sdílení bydlení, nebo jak až daleko jsou ochotní jít ve sdílení třeba nějakého prostoru, nějakého vybavení, nějakých majetkových vztahů a tak. A snažili se vytvořit nějaké jako realistické prostě varianty toho, jak to sdílený bydlení podpořit. A pak je taková, asi nevím, jestli radikálnější varianta, ale právě pod tím resetem vzniknul IN, což je iniciativa nájemníků a nájemnic a je to nějaké organizování lidí, kteří teda bydlí v nájmu a chtějí nějakým způsobem nastavit jako spravedlivěji ty práva. No, ten čas nám ubíhá. Tohle byly ty praktické příklady na ty, jako řekněme, mikroúrovně nebo nějaký regionální. Pak jsou ty makrokoncepty. Já to asi mu nějak jako nevím.
Tohle je nějaký úplně jako základ asi toho pohledu vůbec, ze kterého to vychází, nebo aspoň pro mě. Toho, že nejsou ty bublinky tak nějak oddělený, jak to si vybavíte třeba, jak to bylo u toho sociálního podnikání, že jsou tak nějaký ta příroda, ty lidi, ta ekonomika, a teď ono trochu se to překrývá, ale zároveň to má i jako nějaké autonomní oblasti, jo. Tak ta ekologická ekonomie je to spíš jako kreslí takhle. Jakože ta ekonomika je subsystém té společnosti a ta společnost je subsystém toho ekosystému. Jinými slovy, že to jako mimo ten živý svět nebo tu planetu Zemi to moc jako nedokáže fungovat. Takže je tam nějaká takový vztah, jako samozřejmě i nějaký péče nebo jako vzájemný výměny, ale v nějakém smyslu i jako závislosti toho, že ta společnost závisí furt v tom biofyzikálním smyslu na té přírodě a ta ekonomika. Nejenom na té přírodě, ale i na těch společenských vztazích, do kterých nějak vychází. A samozřejmě se vzájemně ovlivňují, to jako není myšlený tak, že jsou jako nezávislí, jenom že jsou tak nějak jako vnořený. A pak je nějaký koncept té ekonomie koblihy, nevím, jestli jste na to narazili, ono to vyšlo i česky. Jedna ekologická ekonomka, která se jmenuje Kate Roberts, tak jako zpracovala, samozřejmě těch vizí zase nějaký jako jiný ekonomiky a společnosti, jako relativně spousta nebo prostě víc. Tohle je taková, co je řekněme taková populární, mně přijde v poslední době. A zároveň jako zajímavá, nebo nějakým způsobem jako i vizuálně reprezentuje to, co už jsem trochu říkala, že je podle mě v základech jako spousty těch alternativních ekonomik nebo jakého alternativně ekonomického uvažování. A ta základní logika je, že jsou, tohle je teda jako ta kobliha, to není česká kobliha, ale americká kobliha, jako ten dolar. To se jmenuje Donut Economics. V angličtině. A že je nějaký vnější kruh, co jsou nějaký teda planetární meze, nebo to, čemu ona tady říká ekologický strop. A to má různé jako složky těch ekosystémů, na kterých závisíme, jakože stabilní klima prostě. Nebo tady je to pojmenované jako ty problémy, jako chemické znečištění, prostě okyselení oceánů. A to jsou všechno oblasti, které potřebujeme udržet v nějaké rovnováze nebo v nějakém stavu jako homeostázy, protože bez nich jako moc nedokážeme fungovat a nedokážeme je moc jako suplovat tou lidskou činností. Takže je nějaká hranice, za kterou bychom jako neměli jít, pokud si nechceme podřezat vlastní větev. A zároveň něco, čemu říká sociální základna, jsou prostě nějaké lidské potřeby, které chceme, aby ta ekonomika naplňovala. Nebo pokud to nemá být úplně jako antihumánní nějaký systém, tak je tam i ta složka toho, že prostě chceme, aby lidi žili nějaký dobrý život nebo kvalitní život. A teď je teda ten zelený prostor mezi, kde bychom se nějak měli pohybovat. Aby byly naplněny lidské potřeby, ale zároveň, aby to nebylo na úkor těch ekosystémů, na kterých závisíme, nebo těch jiných živých bytostí, se kterými obýváme tu planetu. No. A teď jako ten současný obrázek je, že se nám to nedaří. Tohle je jakoby globální pohled. A pak jsou nějaké studie, které se snaží to jako vyčíslit nebo prostě vyhodnotit nějaké konkrétní indikátory jako pro jednotlivé země. Tady je nějaká i adaptace, jedno designové studio, který se jmenuje Pábení český, tak udělali kdyby adaptovanou tu koblihu pro Českou republiku, takže se snažili ty indikátory jako kdyby přizpůsobit tomu, co nějak je relevantní, že protože zrovna acidifikace oceánů není úplně naše jako zásadní. Samozřejmě nějakým způsobem nepřímo taky jako ji ovlivňujeme, ale není to třeba primární téma jako environmentální pro Českou republiku, tak se snažili ty indikátory nějakým způsobem adaptovat jako pro nás. Ale zase ten obrázek je takovej, že jako žádná země na světě v současné chvíli, aspoň podle těch studií, které to nějak vyhodnocují, není jako v té koblize, v tom zeleném. Jsou země, tady je, kolik překračuje ta daná země těch environmentálních limitů a tady je, kolik se daří naplňovat těch oblastí, těch lidských potřeb. Takže ideál je být tady, jakoby nepřekračovat ty planetární meze a naplňovat ty potřeby. No a v zásadě jsou ty země, které mají ten, jako řekněme, vysoký materiální standard, to znamená, že v tom vnitřku ty koblihy jsou na tom jako docela dobře, ale zase je to na úkor strašně moc jako environmentálních dopadů, které prostě překračují ty ekosystémové limity. A pak jsou jiné země, které jako žijou v tom, řekněme, jak kdyby mají tu ekologickou stopu nějakou přijatelnou, by se dalo říct, ale zase jsou jako kdyby červený, protože prostě nevím, lidi tam nemají přístup k pitné vodě, nemají prostě přístup ke vzdělání. Kde je Čína? No. Podle mě tady. Jakože má, no tak ve středu. Chile. No, Chile. Čína Čína je to. Malá Čína. Samozřejmě to do nějaký míry taky trochu jako mechanistický, že jo. Vždycky je dobrá debata jako primární
pojďme se bavit o těch indikátorech vůbec, co je to, na co se chcem dívat. Jako základ zase tady zatím je nějaká kritika té obsese tím hrubým domácím produktem, jako nějakým jedním ukazatelem, který nám má jako říct, jak kdo je jako nějak úspěšný, nebo kde se dobře žije. Jo. Přitom je jasný, že to HDP to jako neukazuje, nebo minimálně od nějaký výše toho HDP už to moc s tím pocitem jako subjektivně nějakého štěstí nebo nějakého uspokojení z toho života už to jako moc nekoreluje. Takže tohle trochu mění ten pohled z toho, jako že jsou nějaký jakože rozvinutý země a nějaký nerozvinutý země, na to, že vlastně všichni jsme jako nerozvinutý. V tom smyslu, pokud si řekneme, že náš cíl je naplnit potřeby lidí v rámci planetárních mezí, tak jako kdyby nikdo to moc nedokáže, takže to tak trochu jako staví na hlavu nebo prostě přerámovává ten obraz, že tady nějaký vyspělé ekonomiky jsou něco, co by ostatní měli následovat. Protože ty takzvaně vyspělé ekonomiky jsou jak kdyby v pěkném průšvihu, a do kterého stahují jako všichni ostatní samozřejmě ve chvíli, kdy ten systém je nějak globálně propojený. No, tak to je nějaký vhled té kobly a zároveň jako z toho trochu vyplývá i ten koncept nerůstu. V tom smyslu, že prostě z pohledu nějakého i environmentálního a zároveň jako z pohledu nějaké globální spravedlnosti je jasný, že prostě nemůžou všechny tyhle země, které teď ten materiální standard západní nemají, se dostat sem, protože je jasný, že ty ekosystémy skolabují. Už teď prostě máme jako velký problémy v oblasti i klimatu, i různé jako biodiverzity dalších. Takže je potřeba prostě ten biofyzikální průtok, ty materiálové energetické nároky těch zemí toho globálního severu nebo prostě západu, nebo jak té skupině chcete říkat, jakoby snížit. A to je vlastně pojem toho konceptu nerůstu. Že nejde o to snižovat HDP, nebo někomu něco jako a priori zakazovat, ale prostě, že je realita toho, že ten biofyzikální průtok, ty materiálové energetické nároky prostě jsou moc velký. A aby vůbec byl nějaký prostor jakoby na zvyšování toho materiálního standardu těch zemí, který fakt ještě jako reálně stragulují v nějakých základních oblastech, tak tyhle země musí ty své nároky snížit, protože jinak to prostě globálně jako nevyjde, nebo prostě budeme svědky toho oteplování, prostě změn klimatu a dalších nějakých nechtěných dopadů. Takže v ekologické ekonomii už jako nějakou dobu, třeba od 70. let, je něco, co Herman Daly nazval steady state economics, jako ekonomika ustáleného stavu, a tím se teda myslí ten biofyzikální průtok, že se snažíme najít nějakou rovnovážnou hladinu těch materiálových energetických nároků, který ty ekosystémy nějakým způsobem jsou schopny jako regenerovat, nebo který prostě nenarušují nějaké základní funkce ekosystémů. Ale teda v té současné situaci, to je třeba i pojem jako kdyby cirkulární ekonomiky, nebo jestli jste narazili na ten pojem, někdy se to překládá jako oběhový hospodářství. Což je určitě v nějakém smyslu jako hrozně užitečný koncept, nebo jako mění tu logiku toho, řekněme, jako lineárního, prostě jako vyprodukuj, použij, zahoď a čekej, co se stane, co jako ve velkým míře teď. Nicméně v té situaci, jo, teď jsou zase odkazy na nějaký český, existuje institut cirkulární ekonomiky, dělají nějaký zajímavý studie, i třeba asistují obcím v nějakým lepším nakládání s odpadem a dělají takový hodně jako praktický, nevím, cirkulární skeny tomu říkají, nebo nějaký prostě analýzy odpadů, různé jako managementové věci, jak předcházet vzniku odpadu. Tak v té situaci, kdy už teď ve spoustě zemí je ten environmentální strop jakoby přestřelený, tak se nějak dostává do popředí, nebo prostě se začíná diskutovat o tom konceptu nerůstu jako nějaký potřebě, teda snižovat ten materiálový energetický průtok v těch zemích globálního severu. Není to teda myšlený samozřejmě pro ty nejchudší země, nebo ty, které mají nízké ty materiály standardy, naopak potřebují jako ještě nějakou dobu růst samozřejmě v nějakých oblastech, ale je to primárně výzva pro ty země toho globálního severu. No, ale vy tady mám skončit. Jo, ještě jsme chtějte nepodmíněný základní příjem. Tady je to vlastně mezi jedněma z těch tady je nějaký přehled různých politik nebo jako kdyby návrhů, který to nerůstové hnutí jakým způsobem jako deklaruje nebo dává k diskuzi. Spousta z nich jako existuje i nezávisle na tom konceptu nerůstu, nebo nejde, že prostě nerůst by je vymyslel, ale nějakým způsobem se snaží propojovat ty souvislosti nebo přemýšlet o tom, jak by fungovaly dohromady
kdybychom pokusili změnit i ten peněžní, nebo prostě ty systémové tlaky na růst, nebo to, co teď ten růst jako kdyby způsobuje tu závislost vlastně toho současného ekonomického systému na něm, tak jak proměnit ty jednotlivé součástky tak, aby to dohromady nějakým způsobem fungovalo. A jeden z nich jsou teda ten nepodmíněný základní příjem. A teda v poslední době se spíš v rámci nerůstu mluví o nepodmíněných základních službách. Ten nepodmíněný základní příjem, já teď k tomu mám jeden slide, tak teď ten ještě řeknu, a nějaká diskuze zbyla, pardon. Že nepodmíněný základní příjem je v principu, že někdy se tomu říká občanský příjem, myšlenka, že prostě každý člověk v té dané zemi dostane nějaký základní prostě obnos peněz, který má stačit na nějaký důstojný život, řekněme, na pokrytí nějakých základních potřeb, jídla, energie, bydlení v zásadě. Takže pak je mnohem větší prostor pro to svobodně si zvolit, co chci dělat za práci nebo čemu chci věnovat ten čas, odstraňuje to nějakou základní jako existenční nejistotu těm lidem a možnost kromě jiného věnovat se třeba nějakému veřejnému angažmá nebo spousta těch požadavků směrem k té větší jako demokratičnosti těch systémů zároveň znamená mnohem větší nárok na čas lidí v rámci té participace, že jo, ve chvíli, kdy si dělá participativní rozpočet, chci nějak společně rozhodovat prostě o nějakých věcech, tak to znamená, že ty lidi v současném systému to reálně jako nemají kdy dělat, protože prostě když trávíme 8 hodin ty placené práci, ještě k tomu máme rodinu, máme se starat o x nějakých rodinných příslušníků, tak prostě já nemám kdy chodit jako ani na zastupitelstvo městské části, na to, že na nějakých x jako jiných prostě věcí. Takže třeba jako z pohledu těch ekonomických alternativ jeden z těch zásadních je, že to vytváří nějaký prostor pro ty lidi vůbec jako aktivně účastnit těch společných věcí. Ale jako z pohledu třeba nerůstu nebo těch nepodmíněných základních služeb je tam pořád, pokud se nesnažíme zároveň změnit nějaký jiný parametry toho systému, tak pořád vlastně jako přelejváme nějaký veřejný peníze těm lidem, který pak stejně do velké míry jako platí nějakým komerčním firmám, které jsou jako ziskově orientovaný. Takže dobrý člověk dostane nějaký prachy, zaplatí to nájem, ale ve chvíli, kdy ten nájem neplatí svýmu bytovému družstvu, ale platí ho prostě Pentě nebo nějakému investorovi, který prostě jede jakoby nějakou drsně ziskovou jako variantu toho podnikání, tak vlastně jako neřešíme zas tak moc, jo, nebo nějakým způsobem jako pořád ty základní jako dynamiky v tom systému jako kdyby pokračují. Takže nějaké věci to částečně může řešit, ale jako nerůstu často se mluví o těch nepodmíněných základních službách jako nějakým fakt víc jako snaze proměnit tu systémovou dynamiku a zajistit právě přístup k uspokojení těch potřeb na nějaký spíš jako celospolečenský nebo minimálně komunitní rovině. Takže zase, že jo, třeba ve vzdělávání a ve zdravotnictví si to všichni dost dovedeme představit, protože něco jako nepodmíněné základní služby vlastně máme, pak jsou takové věci jako třeba přístup k internetu, který zatím nemáme, ale asi si dovedeme představit, že by to jako bylo, což asi je otázka času, kdy to bude samozřejmost, že prostě všichni se můžou připojit na nějaké veřejné sítě. A pak jsou ty oblasti třeba bydlení, jídla, energie, kde to už je trochu větší výzva vůbec si to jako představit, ale existují různé návrhy, které jdou tím směrem, no. Ať už nějakého třeba daňového, jako daňových, nebo prostě nějakých levelů té spotřeby, kdy nějaký základní třeba jako nějaká spotřeba energetická, která bude nějaký jako nižší průměr, nebo prostě něco, co v té dané společnosti jako zajišťuje nějakou základní jako energetickou bezpečnost, tak třeba nebude daněná vůbec, nebo bude mít nějaký zvýhodněný tarify po nějakou hladinu, kdy to prostě už bude dražší ta energie, protože to je jakoby nadstandard, až po to, že nějaká energie navíc třeba bude dostupná, ale bude jako extrémně zdaněná, nebo bude jako mít nějaký mnohem vyšší cenový tarif. Přes nějaký třeba vouchery, nějaké kdyby poukázky na nějaký prostě oblasti spotřeby a tak. Ještě si můžu ta teorie toho nepodmíněného příjmu, to by počítalo s tím, že ty peníze dává stát? Jakože stát přerozděluje, no, ale on samozřejmě jako kdyby, že jo, to jako idea je, že se v zásadě vybere jako na daních, no. Jako tam jo, existují různé jako varianty toho, z čeho to financovat, ale v zásadě jako minimálně v nerůstu se diskutuje o tom, nebo ten návrh souvisí zase s tím nějakým větším zdaněním, nebo s nějakým jako zásadnějším přerozdělením toho bohatství ve společnosti, protože jedno z těch témat, jako který... Jako větším zdanění bohatých. Jo. Jestli můžu,
A jako nejenom jednotlivců, ale i těch ziskových firm. Jakože od nějakého levelu prostě zisků nebo z těch, jak jsme se bavili o tom maximálním příjmu, prostě od nějakého levelu bohatství, který je třeba, a to není, že někdo má dvojnásobek, ale že někdo má třeba 1500 násobek toho, co má nějaký průměrný, spíš jako mediánový občan České republiky, tak něco, co je nad rámec toho, už se daní prostě něčím, co je jako hodně progresivní. Progresivní zdanění. No. To je... Ale jako výrazně progresivnější než je teď, jo. Teď je otázka, jestli vůbec je progresivní u nás, to je, nedokážu asi zanalizovat úplně přesně, ale hodně málo. Pokud jsem slyšel, tak nějakým způsobem to funguje na Aljašce. Tam je to podmíněno tím, že je tam spousta surovin, který prostě, když se vyvážejí, tak na to ten stát Aljaška vlastně má, aby to prostě tohleto. Pak byl nějaký projekt zkušební ve Finsku, ale co jsem slyšel o antroposofu, tak byl špatně nastavený. On sice na jedné straně toho vyhodnocení, jakože to pomohlo určité iniciativě, zapojení do pracovního trhu a tak dále, to tam bylo, ale nebyly ty parametry nastaveny tak, jak by prostě správně měly být, aby to prostě fungovalo. No, ono je otázka, jestli jsou jako jedny parametry. Tam prostě vždycky, jako ten návrh, podle mě vždycky předpokládá, že proběhne nějaká, kdyby celospolečenská debata. Hodně záleží, jak je rámovaná. U nás UBI, prej, já si to jako nepamatuju, jestli jsem byla ještě děcko, nebo mě to nezajímalo. Někdy na přelomu 0. let snad dokonce jako zvažovala ODS, že ono to může být rámovaný i vlastně jako způsob, jak ušetřit ty veřejné peníze, protože ono to jako ušetří nějakou administrativu, že jo, celý toho složitého systému těch sociálních dávek. Takže část těch návrhů je i vlastně, že ty peníze se vemou z toho, co se ušetří na tom jako na tom státním aparátu toho teďko jako přerozdělování těch malých šušňů na různé přídavky na bydlení, prostě na jízdný, já nevím, na co všechno jako máme. Samozřejmě furt by byly nějaké skupiny, které nějakou extra podporu potřebují, ale vlastně část té ideje je, že to hrozně odpadne jako velká část nějaké administrativy a trochu i jako kontroly těch lidí nebo toho, jako co u nás je třeba v tom přídavku na bydlení, podle mě, co dost lidí jako říká, že to je vlastně dost jako deprimující a takový dehonestující to vůbec jako vyřizovat. Ale hrozně záleží, v jakém jakoby narrativu se to jako kdyby rámuje, že jo. Takže, a není to podle mě tak, že je jedno správné nastavení, jako vždycky to musí být nějaká debata, kolik je vlastně ten důstojný, teda, kolik jsou ty náklady na, ten, jako, na to základní živobytí, co to teda má pokryt nebo nemá. Na té Aljašce je to, že jo, tam je to UBI, nepodmíněný základní příjem. Nepodmíněný je, že to má na to mít nárok úplně každý, že to není jenom pro nějaký třeba jako socioekonomicky slabší vrstvy nebo něco, že to právě dělá takovou jako základní rovnost v té společnosti, v tomu, že k tomu má přístup, jako na to má nárok každý, prostě protože je lidská bytost a má nárok jako fungovat s nějakým jako standardem. Základní, že to má teda pokrýt nějaký základní potřeby, což právě není případ ty Aljašky, tam je to spíš takový příspěvek, jakože tam to ani není myšlený jako v té výši, že by to mělo pokrýt nějaký základní životní náklady, tam je to jako prostě příspěvek těm lidem, že žijou v nějakých trochu jako nepříznivých podmínkách toho severu. Takže tam to, jako pokud se chcete držet nějaký definice, tak tam to úplně vlastně to definuje, nebo je, prostě není to v tomhle smyslu jako úplně to stejný. No a ten příjem, že je to finanční. Pak jsou ve Španělsku jsou za mě zajímavý pokusy s tím, ale tam zase to dělali jenom třeba na nějakým vzorku, a nevím, jestli 10 000 lidí v Barceloně, který nějak vytipovali a podle mě tam zase třeba to byli lidi, kteří primárně byli z nějakých jako nízkopříjmových skupin. Ale prostě jsou to nějaký jako dílčí, ale za mě hrozně zajímavý vhledy do toho, jak to může fungovat. Ale je vždycky ta otázka, jak by to fungovalo na té celonárodní úrovni, protože samozřejmě v tom makroměřítku je ta dynamika ještě jakoby jiná. My jsme se bavili o tom Islandu, já nevím, jestli tam to fakt je jako na celonárodní. Já mám pocit, že taky s tím dělali jenom nějaký pokusy, ne? Že ano, to není jako... Tam ta forma je jako jiná, tam v podstatě šlo o to, že jsme se bavili, jestli to může být nějakým způsobem zneužitelné, třeba, že by někdo nechtěl potom něco jako ve svém životě dokazovat, že to je o té vůli. A já jsem tam slyšel diskuze s lidmi, kteří tam žili jako na tom Islandu a ti jako popisovali, že tam vlastně samotný systém těch sociálních jako dávek je tam vysoký. A je tak vysoký, že hlavně ta mladá generace zkrátka si spočítala, že nemusí nic dělat a v určité poměrně dlouhém období jako svého růstu taky nic nedělala. Jo, že radši opravdu jako pobírali dávky
teď je to jiný koncept, jo? Bavíme se tady o něčem jiném, na tomu rozumím. My jsme se bavili o tom, jo? Jestli jako nic nedělat, to je nutně špatný. My se bavíme, jestli by to někoho motivovalo k tomu, že teda mám svobodu, začnu růst, dělám to, co mě baví, mám proto nějaký progres, anebo někoho naopak to zleníví, že? Jo? Přičemž teda neřešíme, jakou formou by ty peníze byly vypláceny v tomto případě. Na tom Islandu to není jako ten nepodmíněný příjem, tam je to prostě čistě v těch dávkách. Ale šlo to tak daleko, že zůstali jenom ti, kteří měli rodinné firmy, třeba rybáři a podobně, nebo zpracování nějakých těch produktů tam. Tak ti jediní ještě byli schopni, když teda ty rodiče měli to vedení od nich, jako aby fungovali. Ale dokud neměli fakt jako cílenou nějakou motivaci, že už by měli začít žít a budovat prostě rodinu nebo něco vyššího, tak fakt jako nedělali radši nic. No, a jde o to, co dělali s tím volným časem. No, to je právě, nedělali nic, podle právě, že je hodně těžký, jako nedělat vůbec nic, právě, jako tím... něco asi dělali, je teď otázka, jestli a navíc jako na Islandu, nebo uvědomme si jako na Islandu, jaký jsou tam právě podmínky k životu, jo? Ale on tam popisoval, že oni prostě zkrátka to proflákali, to řeknu, tak jak to je. Jo, že fakt jako z těch empirických studií hrozně často, třeba z těch španělských, co teda dělali moji známí shodou okolností, takže vždycky se dělal nějaký sociologický průzkumy předtím, pak během té intervence, pak potom nějak se to porovnává, jako vždycky je to nějak omezený, že jo, ta výpověď na nějaký záznam nějakých jako výpovědí nějakých lidí. I tu metodologii částečně, ale jako hodně často se tam opakuje to, že ty lidi si myslí, že oni sami nepřestanou pracovat, že přece co by dělali celý den jako na kanapě leželi nebo tak, jakože i když dostanou ten základní příjem, že oni jako něco dělat budou. Ale mají pocit, že všichni ty ostatní přestanou pracovat, že prostě přesně to leží jako boulíny a tak. A pak se jako ukáže, že naprostá většina lidí třeba nějaký měsíc nebo dva, jakože si oddychne, čím, nevím jestli úplně by se to dalo statisticky dokázat, ale jako takový je tam vzorec, čím víc jako byli takzvaně semletý tím systémem toho, že prostě dřeli v práci 12 hodin denně, tak tím trochu díl potřebují na to jako regeneraci. Ale v zásadě všichni jako dřív nebo později začali něco, jako, co jim dávalo smysl dělat, protože prostě já si myslím, že třeba v té současné společnosti je to trochu přehnaný ten důraz na tu placenou práci a na to zaměstnání a na tu jako užitečnost v tom soukolí ekonomickým. Ale zároveň ta práce je i jako sociologicky je obrovským zdrojem jak kdyby identity nebo nějakého smyslu nebo jako toho, co člověk se vůbec vnímá, že je, jo, takže a to si myslím, že je dost kulturně zakořeněný. Nevím, no, neříkám, že po nějaký Jestli to můžu doplnit, tak tam šlo, jako ta časová osa tam byla taková, že to bylo v řádu let právě. Jo, že to nebylo, že by prostě po půl roce nebo po pár měsících se probrali, ale dokud jim to zkrátka ten systém umožňoval, tak oni to jako podojili, jo, když to řeknu tak, jak to je. A i když už viděli, že už to není to pravý ořechový, tak pak se nějak rozkývali, ale bylo tam velká jako časová prodleva promrhání toho věku, kdy by mohli být produktivní, ale to nechci říct, že by to platilo zase všude, jo, ono je taky rozdíl a říkám, Island je jako specifický, on má jiný obrovský přednosti, ale tady to trošku s tím sociálním systémem jim jako nevychází. Já si ale myslím, že to je jako otázka ani ne let, ale fakt spíš generací, jako kdyby tohle mělo jako začít fungovat. Ne, já myslím let, že jako několik let ti lidi stagnovali. Chápu, a že si dovedu představit, že kdyby to takhle jako mělo se nastavit jako všude, což je jako asi utopie nebo idealismus, takže to může fakt trvat třeba i generace, nebo desítky let, než ty lidi jako začnou třeba fungovat jinak, ne? Jako, jestli mi rozumíte, že to je taková změna, že to třeba vyžaduje ještě jako větší čas, ale otázka, jestli je to jako udržitelné. Za mě je to hrozně minimálně zajímavé v tom se o tom začít bavit, jakože přestat vnímat jako samozřejmost, že musím ráno prostě od 8 do 17 jako fachat a jinak nejsem dost dobrý člověk, jo? Tak tady ty otázky to určitě otvírá a přijde mě hrozně zajímavý ty empirický prostě testování toho, no. Přijde ještě to podobný, s dětma, když se nudí, ne? Že vlastně je to podobný, že my chceme ty děti vlastně nechat se nudit, aby vlastně oni sami ze sebe přišli s něčím, čím se jakoby zabaví. Tak tady je to trošku vnímám jako podobný. Takový celospolečenský. Akorát to můžeme být dospělý. Pokud má inspiraci a cestu, tak vlastně nedojde k tomu, jako co tady bylo popisováno třeba na tom Islandu, že jo. To není vhodný možná úplně jako příklad, jo. Důležité je to, co jste řekla vy, jako v tom smyslu, že minimálně se o tom musí začít diskutovat a hledat ten model, jak by to mohlo fungovat. Aby to furt nějaká motivace jako byla, že jo, nebo ten kontext jako nabízel nějaký smysluplný možnosti, jak se ty lidi do toho můžou zapojit.
a zároveň se odstranil ten brutální tlak toho, že teď prostě, že když blá, hypotéky prostě tady to. No právě, že to je taky trochu o hodnotách, jaký jsou kde nastavený, jako v té společnosti, že pokud člověk nemá tu vizi v podstatě, že neví co a jak a pro co by měl žít, tak je potom velmi problematické, aby tu cestu, jako aby se na to vydal. Jo, ale když bude mít problém nějaký a bude moc toho nepodmíněného příjmu využít, tak to naopak pro něho může být startovací čára, aby dosáhl toho, čeho ten duch jako je schopen ta individualita dosáhnout. Že? Takže určitě ten smysl jako v tom je, nebo to, aby ty hodnoty nějak v té společnosti měly jaksi nastavitelný poměr. Ještě na poslední jsem se ptal Deváťáka, který učím jako v rámci tohohle, vlastně jsme se trošku bavili, protože jsme měli jako komunismus a tyhle ty směry. A já jsem se jich ptal, jako kolik z nich uvažuje o nějaké další studijní cestě, potažmo volbě povolání s ohledem na to, kolik si vydělají peněz. A vlastně se jich přihlásila většina, že oni se přemýšlejí tak, že chtějí dělat práci, kde si vydělají co nejvíc peněz. Takže vlastně už je takhle, jako malí lidi jsou vlastně nastavení, takže pracuju pro to, abych si vydělal co nejvíc peněz, rovná se, abych se měl co nejlíp, rovná se, abych byl asi nejvíc šťastný. Ale takový to dělám, to, co mám rád, je tak jako idealismus, až bych řekl v dnešní době. Takže tohle by k tomu mohlo vést, jako ten nepodmíněný příjem, že vlastně jako víc to otvírá tu možnost minimálně, že jo, že prostě ne. Ale zároveň jako souhlasím maximálně s tím, že třeba v Čechách by to bylo jako velmi podobné, si myslím, s tím, že jo, a pak se otvírá další otázka, jako kdyby byly státy, kde to funguje, takže by určitě tam byla jako migrace do těch států, že tam by jako najednou přicházelo spoustu lidí a dalo by občanství, že tak v tomhle státě chci žít, jo. A což jsou další jako problematické otázky. By bylo zajímavé, že no, jo, jako určitě ten rámec, ve kterým, jako ty pokusy s tím se dají dělat v těch jako menších měřítkách, ale pak třeba jako EU je takový nějaký nejmenší jako zrno, ve kterém má smysl, kdyby se to fakt mělo plošně zavádět. A to je nějaká dlouhodobější debata, no. Ale jako přijde mně, že minimálně na úrovni těch pokusů. I mě by to strašně zajímalo tady to, jestli Češi a Češky to budou nějaký strašně jako jiný. Nevím, já jsem dost v bublině, ale já znám mraky lidí, kteří fakt podle mě by jako věděli, co se sebou mají dělat a za mě by to jako bylo hodně super, kdyby ten prostor měli. Těžko říct, no. Aby byl to spíš přizně věc jako toho, ne takového plošního. Nemám moc jako důvěru nějaký státní, takový jako zásahy velký. A rozdělování se jako státních peněz jako lidem zase zpátky to mi přijde. To byl ten komunismus spíš podle mě, nebo ta jeho idea, ale spíš to bratrství. V tom, že jako konkrétní lidi, jak jsme říkali třeba v té škole, byl ten moje idea, prostě vidím v třídního je single, prostě třeba dá ze svého jako víc tomu asistentovi, který má třeba rodinu, jo, potřeba víc peněz. Prostě aby ty lidi, aby jako z té individuální jako znalosti sebe se podporovali, jo. A ne jako nějaký stát anonymní, který rozdává každému jako stejný peněz. To mi přijde jako, to není cesta, to není vůbec. No. Taková jako takový sociální inženýrství trošku. No. Tak to je otázka ve chvíli, kdy ten stát, když je to právě nepodmíněný, kdy ten stát neříká, musíte za to něco vystudovat, nebo musíte za to něco odpracovat, nebo tak prostě to dá fakt každému. Tak já nevím, jestli je to sociální inženýrství, to je podle mě právě to, že prostě i lidi, co se nenarodí do nějakých super výhodných socioekonomických podmínek, tak prostě mají něco, no, že tu společnost jako argumentovat jako ne ze zhora, ale jako by aby lidi se začali všímat sami sebe víc a podporovali se jako navzájem, jako ne přes stát, ale přes... Každopádně v tomto okamžiku já to přeženu, když jsem byl tady na té straně u okna, pak už nebude potřebovat skoro stát. No jestliže by to takhle dostalo se až do těchto pozic a lidé si pomáhali a vytvářeli ten sociální systém nějak komunitní, že jo, nejdřív a pak jako to rozvíjeli, tak by potom ta role státu odpadla. Konec konců Rudolf Steiner říkal, že nejenom politické strany už měly být na smetišti dějin, ale v jistém slova smyslu i tady ty státy a národní státy jako takový. Protože lpění přehnaný, teda pokud se bavíme o přehnaném lpění, tak vede k nacionalismu. A to je to, co dneska vidíme napříč světem. Jo, takže to, co říkáte vy, určitě má také, to je ten ideál, by se dalo říct.
Jo, i třeba v těch diskuzích o ty jakože autonomii, tak se rozlišuje, že jo, ta jako power over, jako moc nad někým a power to, jako moc k něčemu, že jo, a tohle podle mě právě, jako já taky nechci ten stát, aby jako všechno kontroloval, že jo, ta power over, že jako bude nařizovat. A tohle mě, podle mě právě spíš otvírá tu jako, tu možnost jako dělat něco. A teď je fakt otázka, co ty lidi. Jako více tam za mě ten prostor si jako začít se bavit o tom, co my jsme sakra chtěli dělat, kdyby jsme jako si to opravdu mohli vybrat. A já si myslím jenom k tomu, že když bych se na tím zamýšlel, že to k tomu musíme fakt jako dozrát a dospět, protože třeba z mý vlastní zkušenosti ty peníze pořád jako nás ovládají, protože jak jste říkala power over, že i v rodině, když se něco daruje, tak ne vždycky se to jako dokáže darovat s tím, že jako nepodmíněně, jo? Že vlastně vždycky je tam nějaká, a většinou jako skrytá, nevyřčená podmínka, jo? A tady máš jako 500 000, dělej si s tím, co chceš, ale prostě za chvilku už jsou tam nějaký jako hroty, jakože ty jsi to utratil za tohle, nebo ty to chceš představit takhle a jo, jestli mi rozumíte, asi všichni s tím máme zkušenost, takže vlastně že to nedokážeme ani v rámci jako té nejbližší rodiny a to, co říkáš, je super ideál, ale myslím, že to je fakt jako věc, která je na dlouho, ale můžeme k tomu spět, jako, můžeme to mít někde. No je to asi podle mě ideál možnost, jakože jinak. Tak ideál musíme mít před sebou, že jo? Kdyby jsme ho neměli, tak jako... No možná bude muset rychle to na to přistoupit, protože to vidíme, kam se to jako řídí. Mám rozsvítit? Je to dobře osvětlené. Velká omluva, že jsem nezvládla ten časový management. Tam už tady už jsou jenom ty, prostě nějaké ty další zdroje různý, co mi přišlo, že by nějaký třeba videa, co bychom mohli vidět, nebo tak, nějaké knížky, blablabla. A teď jsme měli ještě diskutovat. Ale je už přestávka, takže vůbec vás tak nechci držet. Jenom jsem, jako jedna varianta té reflexe je, jestli to pro vás nějaký užitečný, jak si třeba mezi sebou nasdílet ty zkušenosti. Aha. Můžu ještě k tomu všemu. Já trošku bojuju s tím, jak moc organicky toto vnímat, i jako tohle. Chápu to, že ten organismus furt je složen z nějakých jedinců, a to jsme my. A chybí mi tam nějaký nástroj, nebo i pojistka, která by ohlídala to, aby se nedělo něco vůči špatnému ostatním nebo vůči tomu jedinci. A ta pojistka by byla třeba ve formě práva veta a povinnosti ho obhájit. Aby měl každý z nás nějaký nástroj, kterým by jak by mohl ochránit sebe, tak i případně přispět ostatním. I ten jeden nějakým právem veta by mohl, pokud by ho pak obhájil, to by byla právo a povinnost, právo na něco vetovat, ale zároveň povinnost ho obhájit, případně by mohl pomoct ostatním, anebo on by mohl vetovat něco, co by na úkor něho se dělo a on by mohl být poškozen. Aby měl aspoň nějaký nástroj, jak... Ale to už právě nevím, jak moc vnímat ten organismus jako celek, anebo tam vníst něco, aby každý z nás měl nějaký nástroj, jak by mohl... Tady ten nepodmíněný, kdyby se třeba dělo v rámci obce třeba. Aby... Vnímám to tak, že ta společnost by mohla být optimálně projevem těch lidí, kterých se to týká. A dejme tomu, že já bych byl v nějakém komunitě, kde tady to by nastalo, kolem mě by to šlo ke dnu a tak, že bych mohl vnést námitku, že se cítím poškozen třeba, nebo že mě to nějak, a aby se začalo něco dít, už ten jedinec by měl nějakou moc něco změnit nebo na něco poukázat a nečekat, až někdo někde jeden bude čekat na... Jo, aby ten jedinec... Jestli dokážu, to je tak je hodně abstraktní, jako podle mě ta dynamika je hodně jiná na úrovni těch jako úplně komunitních iniciativ typu toho participativního bydlení, kde 10 lidí a vlastně si nastavují ty pravidla toho vzájemného fungování, že jo, až po ty politické návrhy. Jako tohle rozhodně není myšlení, takže se tohle jedno zavede a všechno bude super a všechno ostatní zároveň odpadne, jo, furt vlastně je to nějaká intervence do toho systému, který nějak už jako nastavený je a tohle je nějaká jako docela za mě radikální, ale furt jenom jako dílčí úprava nějaký dynamiky, která mě funguje.
Takže na nějaký nejobecnější úrovni existuje x jako způsobů i v současné době, jak se jedinec může jako říct, že se mu něco nelíbí, nebo prostě dát najevo, že něco porušuje nějaký jeho práva nebo tak. A samozřejmě u toho zavádění, teď předpokládám, že se bavíme o tom testovacím. No jo, jako v zásadě mně přijde optimálně samozřejmě, aby ty lidi se k tomu mohli vyjádřit i v ideálním případě, nevím, v té Barceloně, já teď nevím, jestli kolem toho bylo, jakože je verze, že o tom bude celonárodní referendum, nebo je verze, že se nějaká obec dobrovolně přihlásí do nějaké testovací studie, protože většina lidí to chce zkusit, jako, že jo, jsou prostě různé varianty, jak to jako zkoušet, no. No vlastně to právo veta je v sociální trojčlennosti zmiňováno, že jo, pokud si dobře vzpomínám. Ale jde o to právě na těch obecních třeba úrovních, když se něco děje, aby ten člověk měl možnost se k tomu nějak vyjádřit a nebyl obejit z nějakého vyššího zájmu. Ano, věcí, kterých se toho dotyčného týkají. Jestli jsem to pochopil správně a právě najít tu formu, kde by ten člověk měl tu možnost, aby toho práva veta bylo využito, že jo? Aby on zase nevyužíval právo veta na něco, co, jak teďka jste řekl správně, co se ho netýká, ano, nebo co de facto v tom obecním zájmu ani nemusí být. Takže je to o té vnitřní práci asi v těch jednotlivých sektorech. Tohle ten proces vlastně popisuje ta moravská iniciativa TSO, kde vlastně píše, že by to muselo být navázáno tak, že si ta obec zvolí člověka, který prostě je naprosto bezúhonný a spravedlivý, a ten v případě toho, to je idealismus samozřejmě, jo, když je tam ten spor, tak ten člověk prostě rozhodne a bude to tak. Jo, protože opravdu se může stát, že člověk tím, že je zapříčinej do sebe a myslí jenom na sebe, není ochoten prostě přijmout prospěch té obce, té společnosti. Když ten vodovod prostě musí jít přes ten pozemek a on bude trvat na tom, že tam to prostě nebude, jo, tak co jako, jak to chcete vyřešit? Jo? Takže to je to, co jsem říkal, že nevím, jak moc organicky to vnímat. Jo? Jestli právě tak, že ho prostě na ní zapomeneme, na toho jedince, a prostě to bude na úkor něho a bude to v rámci organismu, to je to, co jsem říkal. Takže buď na ně budeme zapomínat a prostě nám nebudeme mít nad tím vlastně vliv, ale budeme to muset přijmout, že to bude pro blaho ostatních. Ale to myslím, že není otázka jako... Jo, to nebyla otázka, to bylo jenom jako myšlenkový... Jako, co já bych k tomu za sebe dokázala říct, takže celá další oblast těch participativních procesů, který podle mě vůbec nejsme k tomu jako ve waldorfském školství, možná víc než v konvenčním, ale jako obecně máme strašně málo zkušeností s nějakýma jako ve větší skupině s nějakým participativním rozhodováním, ať už je prostě většinový, nebo konsenzuální, nebo nějaký varianty, jako čehokoliv. Takže třeba to, co tam bylo, ty občanské shromáždění nebo participativní rozpočty, prostě různý jako laboratoře toho, že se aspoň do nějaký míry jako větší skupina lidí podílí na nějakým jako procesu rozhodování, je pro mě strašně užitečná. Než si můžeme trofnout na tu celospolečenskou rovinu, tak v té třeba jako komunální politice nebo cokoliv tady v tom smyslu. I teda jako facilitace těch procesů, i toho, že člověk vůbec zažije něco takového, že to jako může fungovat. A jako principiálně to, co třeba z čeho ten nerůst za mě vychází, tak je něco, co asi se tomu říká deliberativní demokracie, že je důležitý ten proces, že to není jako nutně a priori daný, tady ten způsob rozhodování je nejlepší pro všechny varianty, ale že je rozdíl, že jestli právo veta uplatňuji v nějaký pozemkovým sporu nebo v tom, co se týká prostě nevím čeho. Jsou různé úrovně a že, ale to nějak věří na to, že je důležitý to projít jako skupinově, že to nejde úplně nastavit jako předem, takhle to bude, nebo takhle se bude rozhodovat, nebo takhle nějaký rozhodovací mechanismus, který vždycky by měl být platný. Ale že v rámci nějakého, nevím, třeba se řekne, že se teď řeší strategický záměr obce, tak pro ten proces se nastaví nějaký teda participativní formát, ve kterém ty lidi dopředu vědí, do čeho jdou, vědí, co z toho vyplývá, až se něco rozhodne, jsou nějaký daný pravidla, třeba se řekne teda, že se bude rozhodovat konsenzuálně a v té chvíli je tam zásadní, aby tam byli nevím, zástupci nějakých skupin, blablabla, nějak to prostě dělat. Ale je to jedna z hrozně důležitých oblastí, které taky jako jsou zanedbané, nebo jak to říct, nebo i ta škola prostě strašně
že jo, i ty různý jako nejenom Waldorfské, ale i ty svobodné demokratické školy jako jsou v tomhle nezaplacení, že ty děti aspoň částečně tohle zažijou nějaký, i jako na úrovni třeba mezilidských konfliktů, nějakého řešení nebo toho společného rozhodování. No, měl by tímhle způsobem fungovat například jako Camp Hill, jo? To jsou ty sociální tábory pro postiženými a tak dál, kdy vlastně je tam určitě vedení, kterému všichni věří, a oni prostě ty věci připraví a jednou za týden se všichni sejdou, jo, kolik je třeba zisk, kolik je příjem a tak dál a do čeho investovat. Jestli je důležitější ten malý traktorek, prostě, anebo tamto, jo, a všichni společně si to prodiskutují a rozhodnou. Jo. Čili to se mě na tom vždycky ta myšlenka strašně moc líbila a tam bychom asi měli do toho vést. My už to takhle na vesnici u nás máme. A my diskutujeme, co se pořídí nebo tak, jako, a to jsme pod Blanskem. Jo. Ale když děláme nějakou naši vlastní iniciativu, tak se to zkrátka prodiskutuje, probere se to, řeknou se argumenty, a potom se rozhodne, jako do čeho se bude investovat. Jsou města, obce, kde už ty participativní rozpočty nějakým způsobem se začínají fungovat, jo? Nebo třeba Moravské Třebové, tam to funguje tak, že mají občané jednou za rok prostě v rámci hlasování vytipovat, co je priorita, co se má udělat. Jo? Čili zastupitelstvo vyhradí, že do těch priorit prostě může jít, já nevím, 1, 2, 3 miliony, jo? A obce prostě takhle, občané takhle odhlasují, co by chtěli, že tam ta zastávka, ten přechod je nebezpečný, tam to udělat nejdřív prostě a tak dál, jo? A tímhle způsobem se rozhodne. Jo, takže to je takový to, jak jsme o tom hovořili v tom prvním bloku, takový to blížení prostě k tomu, jak by to do budoucna mohlo fungovat. Takže to je výhodný, takhle, aby to fungovalo. Já tam chtěl nějakou pojistku. Pro toho jednotlivce, jo? No, nějakou obranu, ale jo, která můžou ostatní přehlížet i nějak. No, to bychom, jak říkám, to bychom zabíhali do detailů. Tak to by chtěli konkrétní něco. Jo, Mojmír Pospíšil to popisuje v té své brožuře, tady k tomuhle, a tam on právě píše, že prostě musí být zvolený ten soudce, kterému všichni věří, jo, a který i prostě v případě, že rozhodne takhle neprospěch jednoho člověka, který se může cítit poškozený, ale je to ve prospěch obce, tak mu prostě věří a takhle to prostě bude. Jo, prostě to, že pokud ten vodovod prostě musí přes určitý pozemek jít a někdo se zatvrdí jenom z toho důvodu, že prostě nechce a že prostě všechno v obci veduje a prostě... No to neříkám, říkám obhájit, to není obhajoba, no, že to by mohl být každý škodíč. Kdo rozhodne, že to je obhajoba nebo není. No já mám osobně skepsi k jednotlivým osvíceným jako osobám, jo. Já tak spíš bezdůvodně. Ten člověk, když udělá chybu, tak ho ti všichni ho se odvolají a tak dále, jo. A je to ovšem takový proces, jo, tak je to prostě... Ne, to je myšleno tak, že ten člověk musí brát ohledy. To není o nějakým direktivním úplně rozhodnutím, ten člověk musí brát ohledy, samozřejmě. Být natolik inteligentní, vysvětlit to tomu člověku. Aby zohlednil všechny ty stavy. Jak té pro a proti straně, i celkový pohled na tu věc, že jo? To nemůže být jenom někdo, kdo bude mít antipatie nebo sympatie k nějaké skupině lidí nebo prostě něco. A je tam dokonce pojistka, že v případě, že takhle nějak rozhodne v nějakým sousedským sporu a udělá někomu škodu, tak ho potom on musí uhradit, jo? Tu škodu. Jo? Čili ta pojistka tam takhle je. Jo? Mně to připadlo jako strašně kontroverzní bod celé té iniciativy moravské, tak jsem toho se víc zhoubal. Tak se omlouvám, že to rozvazávám. Asi už to, abyste se stihli aspoň napít. Tak děkuji moc za pozornost, děkuji, že jste diskutovali. Tam jsou samolepky nerůstový, tak třeba už nemůžu, nebo chci chytat lelky a pak je zase pouštět. Takže práce ničí svět. Vy moc děkujeme. Tak si děkujeme.